pane? Pane, jste v pořádku? Pane? No. Tak. Pane, mohu vás ubezpečit, že v případě ublížení na zdraví, způsobeného v průběhu policejního zásahu, získáváte nárok na přiměřené odškodnění. Prosil bych jeden podpis. Zde. A pane, tady jsou kupony poskytující 10% slevu na nákup konzervovaných výrobků v síti vládou dotovaných supermarketů. Zároveň je ale mou smutnou povinností vám udělit pokutu 3000 kreditů za ilegální prodej potravin na místě určeném výhradně pro pohyb vozidel. Kdyby si pitomci jako ty uvědomili, že střílet po skeletonech nemá smysl, ušetřilo by mi to spoustu oblečení. Hezký den. Manfrede, jsi to ty, drahý? Manfrede! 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 Sakra!